jsme se mi na jisté zvěpisu a přišli jsme, abychom si připomněli vznik samostatného československého státu, který se datuje na 28. říjen 1918. A je to tedy letošní sté výročí tohoto vzniku. O vznik státu na demokratických principech, jak všichni dobře víme, se zasloužil hlavně Tomáš Garrigue Masaryk, ale také Edvard Beneš nebo Milan Rostislav Štefánik. Vybudování tohoto státu stálo značné úsilí a je na nás, jakým směrem se bude tento stát nadále ubírat. Tak já bych se chtěla zeptat, jestli vůbec víš, proč jsme dneska měli při Čechní oblečení v národních barvách? Tak protože je 100 let od založení Československa a protože dnešní mládež na to asi zapomíná, tak nám to chtěli připomenout a ať to nějak prožijeme víc. Bylo těžké najít u sebe ve skříni něco červeného, modrého či bílého? Vůbec ne. Neměla jsem s tím problém. Jak dlouho vám trvalo naplánovat program celé této akce? Tak program jsme vlastně začali plánovat asi měsíc dopředu a tak nejvíc jsme na tom tak vyladili tak tento týden asi. Bylo těžké si sehrát kostýmy z této doby? Víceméně ne, vlastně většinu kostýmů máme z půjčovny našeho divadla, takže to je jednoduché. Jak vnímáte to, že dnes slavíme 100 let výročí od vzniku Československé republiky, přičemž dnes už jsme jenom Česká republika? Výročí vzniku Československé republiky je pro mě velmi důležité a právě proto je mi velmi líto, že se ty státy od sebe rozloučily. Vždycky jsem byla zvyklá od dětství Slovensko navštěvovat a docela mě trápí, že dneska je to už vlastně stát, který se vyvíjí samostatně jinak, jiným směrem, než kdybychom byli pořád dohromady. Ráda bych, kdyby to šlo zvrátit, ale samozřejmě asi těžko můžeme zasáhnout do rozhodnutí politiků. Vy jste s jedním z učitelů, kteří organizovali celou dnešní akci na naší škole. Můžete nám k ní něco říct, jak to probíhalo, jak jste to plánovali? Od začátku roku 2018 jsme uvažovali o tom, že rozhodně vznik Československé republiky musíme nějakým způsobem vzpomenout, přiblížit. No a potom už zbývalo jenom najít vhodnou cestu, tak aby žáci byli spokojení, aby se dozvěděli nějaké informace, ale také, aby se pobavili. A myslím, že tou scénkou se to podařilo. Dobře, děkujeme. Nemáte zač.